Ahoj, já jsem Maki a vítám se zase další Roblox tady s Vendou. Čau. A Venda nám to právě vysvětlí, co to je za hru, protože já vůbec nevím. No, jak si můžeš všimnout za sebou název Moto Moto and Lion King Love Story. Ano. Je to prosím tě obíčko o tom, jak, jestli si pamatuješ toho hrocha no, z Madagaskaru. No to jsem si hned představila, no. Že to je ono. Tak vážně někdo vytvořil obíčko, kde máš Love Story, jako příběh o tom, jak se tenhle ten hroch zamiloval do lvího krále od Disneyho. Dobře, to je trošku zavádějící a trošku divný. Ne asi, ale mně se hrozně líbil ten vzhled toho obíčka, že si všimní, že všechno je jakoby ve 2D. No, já to právě jako na to koukám a prostě líbí se mi, jak je to i průhledný a můžeš s tím jakoby procházet krom. Jo, i s těma stromama, to je cool, teda krom. A radikal je strom. Napsal, já že jsem strom. Jdem se to vrnout. Ano. Hroch Moto Moto je velice sexy hroch, která upřímně jela strašně tupej, kdo jste viděli, jako Madagaskar. Takže doufám, že tady to takový nebude. A očividně budeme tady muset číst příběh. No, koukám, že je to jednoduchý na začátek. Hroch Moto Moto a Lví král si koupili barák. Nechápu, co to je sakra za kraviny. Jo, tady ještě koukám na to. A nevím, kdo... Ale ukradl a on moto. Chce pomoct, aby jsme mu našli jeho manžela. Ježiš, to je tak divný. Ježišmarja. Bože, čo to je? Radikál. No to... Nedivím se. To mám být asi pták, ale fakt to vypadá divně. Jasný, tady máme teda příběh, ale vzývám, sorry. A někdo ho teda unáší, nějaký divný zelený typek. A jdeme dál. Máme tady dokonce i překážky a žraloky a ryby. Kapra. Kapra. Týpek dokonce, který tady ho chce sežrat nějaká masožravá kytka. Můžu do té ryby? Jo, můžu najíst. Můžeš, no. Yeah. To jsou padací dveře! Jo, a máš dole žraloky strašně... s 10 očima. Prosím, cože? To je určitě radioaktivní žralok s 10 stům. Akorát tam je ryba, jo, ale tady máme žraloka. Cool. A divnýho králíka. Divnýho králíka dokonce tady má i svoji díru. To je fakt divný. A to jo. Jasný, jdeme Ježiš. První, protože lev se bojí, okej. Okay. No vůbec Vejšek. Se nedivím. Počkej, tam někdo je? Jsou nějaký duchové lapači. Někdo tady, dokonce nějakýho skoukana tady máme, dobře. Prže, konečně smrt. To by bylo radikálno. Aha, tady Moto Moto se nachází... A co proč se stalo? Já teďka nechápu, proč jsem odlitla. Taky nechápu, já jdu radši na checkpoint, radši, ano. Tohle je teda evidentně nějaká díra toho týpka zeleného a tam ho teda drží. Jo. Vypadá trochu jak Shrek a zároveň jako clown. A prej, že má vypustit všechny slony, které jdou teďko proti nám. Ano, to jsou sloni, jo. To jsou sloni, prosím. Ale jako jo, jsou realistici. Realistický. Takže tady někdo dokonce spadl do trusu toho slona. Fuj. Tady máme dokonce nějakou žížeru nebo krtka. To je ten kachnu. Z Pokémonů, ten je Diglett nebo jak se jmenoval. Jo. A máme tady šutry, které jsou velmi pečný. To jako ty vážně kráso? Máme jako dojít až nahoru, nebo ne? No asi jo. Ty jsi to dal jako poprvé. Jo. Pohoda. Jednoduchý. Dobrý no. Naši lidej umíraj a type, pohoda. A scéna z jeho filmu. Void the Stampede, ano. A Ježišmarja. Lev, zajíc, nevím, kde, no sakra, kde tam byl nějaký zajíc? Já nevím, žádný zajíc tam nebyl, to byl prostě kravina. Nějaký, tady nevím co. Prej Iris, to jsou zvířata jak z mojich nočních můr. Jako jediná asi, co je fakt jako dobrý, tak je ta zebra. Mně se líbí ten orangutan. Orangutan, který očividně už má svoji oběť. A žirafa je dobrá, žirafa je velice žirafa. Dobrá. Proč mi zabila žirafa? Protože se si asi očividně dotknul a máme tady nějakou desku. A to je cesta, jak se máme dostat, joha, to je nějaký zombík on. Jo, takhle, takže on jako zombík ukradl teda... toho Mota Mota. Vůbec nevím. A víš, tam je Glorie. Tam vidíte tu Glorie. Počkej. Ježiš, a jo. Že to je Glorie. Jo, Glorie. To mi připomíná jednoho plyšáka od jednoho tady kluka. No nic. Jdeme dál.
Já jsem spíš myslel, že to ti připomíná, chci se podívat na Madagaskar. Ne, ne, já nevím, jako Madagaskar, jako je to hezký, ale není to zrovna vyložené, že bych se na to chtěla kouknout. To se radši kouknu na toho Shreka. Dobře. Išma. Ne, tady jde pro nás nějaký pták a tam běžko hodí Iris. Ježišmar, on je z první osoby, kurňa. No tak to je hnus, to je hnus. A on je mega rychlej a to je jako ještě nespíš než... Zajímavý, že jak je to takhle udělaný zase, že jo? Exit, exit, exit! Dobrý. Dobrý, zvládli jsme to? Počkej, nás má jako... Mimozemšťaní nás. Odvez. Mimozemšťanů, Enda. Kule, počkej, jak se odsetáme, jo, to můžem projít. Sakra, co to je? Co to je? Ježišmarem. Vakino, proč se tady chrápeš? Mají tady asi nějaké divné pokusy a tohle jsou prosím mimozemšťani. Hlavy. Okej. Okay, dobrý. Můžeme odejít? Ne? My musíme tudy. Co? Jaha, to ani tam nebylo prej. Vidět, že tam něco ví. Dejte mimozemšťan říká, ty chceš toho Hippo, hrocha? No, hrocha. A ostatní mají zůstat jako ve vězení? Okej, okay. Prosím, co? Nemám počkej. Pár. What the fuck, víc těch mimozemšťanů, ale... Ježišmarja. Okej, okay, boys, did you hear the others, let's get to work. Takže počkej, tyhle ty týpci teda půjdou zachránit teda taky toho hrocha. Počkej, proč nemůžu projít? Je. Yeah. My jsme... Co to? My jsme se někam portli. Jo, běž směrem k němu. A... My teďkom tady říká, že můžeme utéct díky tomu, že vykopeme džouru. Žmate! Jdem ty nohy! Maria... Skoč za ním, dobré? Teďka to bylo velmi hektické, že jsem nevěděla, co se teda děje. To teda. Je, kuchnička. Hey, zaplatíš za glory! Tamhle glorie! Kde? You got your husband stuff, to je Glorča! Ona ho zachránila! Glorča? Glorie, můj. Ona nebude s naším, jak se jmenovala ta žirafa? Melmanem. Melman. Glorie je dobrý jméno. Bože můj, ale to je jako, co si budem, příběhem, je to extrémní kravina, ale mně se hrozně líbí, jak je to zpracovaný. A jako to určitě, ale je to hrozná hovadina. To teda. Ještě ta futuristická nějaká hudba, ty vojo. Jo. Ale aspoň se to mění, jako postupem času. Jo, to jo. To vypadá jak ten gauči ze Sims nových. No, já tam docházím znova, protože já jsem umřel bohužel na nějakém tom slizu. A máme tady hovda. To jsou jejího! Ano, ten záchod tak trochu... To jsou... Vytek. Vážně její hovda. Já jsem se na nich rozplác. On nemře velice... Boha můj, proč tady jsou nějaký oči? Co to je za spajky? Vůbec nevím. Jsou oči? Taky úplně, to nedává smysl. Nedává to vůbec smysl. Ale to je hezký, no, ale nedává to smysl. Já jsem na tom umřel, kurde, když se to ani nedotk. No, očividně dotk. Ne. Zas musím jít přes ty hovna. Ne, nemusím, dobrý, nemusím. The Haunted House. Vážně, tam strašně daný barák. Máme tady nějakýho slima. Nebo aspoň to tak vypadá jako slime. Pak tady máme... E.T. volá domů. Wednesday, dobře. Má tam i Wednesday? Jo, tady, tohle tam nevím, co je tohle ten červený, to fakt nevím. Tam taky nevím, tohle taky nevím, co má být. To je? Týpek prostě rozmázlej. Jak jsou vlci? To asi mají být vlci, no. Takový kojoti? No, možná. A hroch nás žere. Prej, už jsem rád, že už je konec. Super. Jdeme asi nejspíš teda dál, teď budeme se vědět, jak to teda asi nejspíš dopadne. Yo, Moto, is that you? Yeah, keep it quiet, ano, jsem to já. Dobře, takový ten zombík je za ním, ale. Jo, no. A zombík ho zase ukradl! To si děláš srandu? A čum tady prostě ten mimozemšťan, vole, tady chrápe. Co to je? Prostě tam chrápe. A teďka jdeme jako ve vesmíru jsme. Jo? Oni mají dokonce i ty přilby. Ještě kravina. Hovadina. Jako, neříkal zajímavý jsem, že... asteroidy. Že narazím na takovouhle blbost teda, no. No to teda. Ježišmarja. A tohle je co zase? Někdo laseruje všechny ty... Já si se mi srandu, že jsem umřel. Já taky.
Bože můj, zase znova musíme skákat přes ty meteority. A ještě je blbý, že nemůžete tady procházet, takže jste si asi všimli, že prostě občas do sebe strkáme a je to tak nepříjemný. To teda. Ježiš, dík jsem se toho nedotk! A on tam akorát má ten laser, víš? Ne. Jo, jo, ano, když to tam svítí, tak tam nesmíš. A vypne se to někdy? Ne, to musíš úplně jako extrémně rychle přeskakovat. A few moments later. Fuj, mám to. Trvalo to fakt extrémně dlouho, bylo to fakt jako složitý. Takže ale zvládli jsme to jeden po druhým a jdeme opět do něčeho, do nějaký pusy. Je to jako slunce, že prý máme porazit, to je finální boss, že máme porazit slunce, nechápu proč. Dobře, má divný zuby jak SpongeBob a tady musíme jako dávat si pozor, protože jsme hned umřeli, že jo? Jo. Tady se opět změnila hudba, která je opravdu divná. Crazy. Jako divná. Oh, ale musí se nechat, že ty bátykly jsou cool. Oh, tak to bylo velmi blízko. Běž ven, do nás, co čumíš. Jo, jo, neboj se, já čekám na tebe, tady tudy. Čekal jsi fakt na blbým místě. Ty jsou ohýnky. Ohýnky? Hele. Ježiš Maria. Já bych se odsud dostat a... Počkej, co má to říkat? Takže nevím. Glorie, že chtěla toho... No, dostáváme se zpět, teda zpátky, už jsem se tam... Dostala? A mě to nechce postupovat. Já už mě to teďka padlo, bylo to takový, no. Jsme na konci. Už se dostali pryč? No, asi nejspíš jsme tady přistáli. Přistáli jsme u jejich domu? Jo, tady jsme přistáli, jasný. No, spíš si myslím, že jsme byli asi mrtví, si myslím, za chvíli. Dobře. Dobrý, už se to zmizelo, jasný, potřebuju klíč a děkujou nám. Dobře, no, ne, on že šel pro klíč, domů. Aby otevřel, no teď se všimni, co se stane. Proč tam jsou nějaký? Náš Motomoto očividně nepřežil, takže tady Lvovovi přejeme upřímnou soustrast. Spadl na něj meteorit. Já a teďka Moto Ne, teď bude smutný. Teď nevím, jak to zachráníme. Vážně tam začne uklízet. Konec. Co to je kravinu? Tak dohájí, co to bylo? Co to bylo? Bej, velice dojemný příběh. A určitě se tam pak připojí Glorie k němu. Takže no, ježiš, to byla hovadina zase. No, doufám, že jsme vám vyjasnili jejich příběh. Myslím si, že takovýhle příběh nechceme. My to jdeme s Vendou zpracovat, my se uvidíme u dalšího videa, takže si mějte krásně a čus. Čus.